Castro, pô, Ajax e os Messias Astral de Nadeira, tipo. Agora maximalmente igual a maximalmente. Irei na frente de você, tá? Dobré, bonjour. Když jsme byli na Korzice před 9 lety, tak tady hořeli les. Teď zase byl tady mohutný požár, ale hořela auta a lodě. Někdo se tady vyrovnával účty. Tady se chodíme koupat vždycky, aby jsme se oplachli od slané vody. Jo? Tak buď se koupeme tam u toho kamenného mostu, nebo se koupeme vždycky tady. To je docela hluboké, se to tady naplává. Tady v tom, vedle toho kamu se dá normálně plávat. No, si fejšák, ještě zakoklej, no. Čup, zakoklej. Do krásné korzické krajiny a zítra v noci kolem 2 hodiny odjíždíme.